Toto video vám přináší AppGallery. AppGallery si pro vás opět nachystali dvouměsíční event na výhodné slavové kupony a 5% cashback akci při nákupu v blitz obchodě. Až do 31. října máte možnost ušetřit až 30% z ceny nákupu a k tomu získat 5% utracené částky zpět v podobě Huawei Points. Sešli Čech, jeden Huawei Point se rovná jedné koruně. Sešli Slovák, jeden Huawei Point se rovná jednomu euru. Veškeré info, novinky a akce, včetně technické podpory, naleznete v popisku, kde zároveň najdete i odkaz na tento celý event. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Ksero. vítám vás po asi měsíci u dalšího videjka. Dneska bych opět trošičku rád, řekněme, obnovil aktivitu tady na tom kanále a chtěl bych tady tu opět doufám, že aspoň nějakou dobu trvající etapu aktivity začít videjkem na Charlemaina. Uh, novej osmičkovej britský premiák, je to hevina, je to hešová hevina a je to opravdu hodně zajímavý stroj a do jistý míry to je asi stroj, který mě tak trošičku vrátil do hry, protože CC dva týdny zpátky, když jsem byl u uh, kamaráda v Praze, kterýho znám uh, přes už hrozně, hrozně dlouhou dobu, Lukison, možná některý z vás pamatujete, tak tam jsem u něj uh, právě vy, vybedníčkal tady ten stroj a spolu jsme taky tenkrát uh, ty dva týdny zpátky o víkendu uh, hráli tanky. No a přece jen už mi to taky trošičku chybí. a Řekl jsem si, že bych chtělo uh, zase trošičku rozjet nějakým způsobem, aspoň ty videjka uh, a eventuálně nějakým způsobem i streamy. Takže, Shadowmane uh, je to klasický tank z bedniček, takže nedá se říct, že se vyplatí. Vyplatí se pouze pokud uh, vám padne... Třeba do těch 15 tisíc goldů. V momentě, jakmile budete přeplácet těch 15 tisíc goldů, tak už to je opravdu hodně a poměrce na výkon a není potom moc dobrý. Ale za předpokladu, že vám Charlemagne padne, tak třeba o ní budete chtít vědět taky nějaké jako uh, moje poznatky a vidět nějaký gameplay, A anebo právě přemýšlíte, uh, jestli ten stroj máte vůbec cenu bedničkovat. Třeba se vám líbí uh, buď to vzhledově nebo playstylově, nebo jenom třeba máte rádi britský díla s uh, hashema. Mezi takový lidi se já samozřejmě jako, mm, jako řadím, takže pro mě tady ten stroj byl must have, padl mi, myslím si, že jsem kupoval dva ty sety, padl mi na nějakou osmnáctou bednu, něco takový, o konec konců se můžeme podívat, protože tady bude vidět kolik těch, jo taky kecam, tak dokonce mi padl uh, během prvních deseti beden, což je příjemný, takže mě stal teda 10 beden. Co dostanete za XYZ Goldů, kolik do toho stroje dáte? Dostanete britskou hevinu, která je bez legendárky, nutno podotknout, ta legendárka vám může dropnout z bedny nebo snad i potom koupit za Goldy. Bez legendárky vypadá ten stroj takhle, ta legendárka je taková celkem fancy, ale nic úplně, co by mi vadilo, takže ji tam mám nahozenou. Dostanete velmi opancéřovanou hevinu, která má 10 stupňů deprese, pardon, 8 stupňů deprese, hnedka začátek videa, po měsíce a už vám tady lžu. 8 stupňů deprese, uh, máte dělo s, se 120 mm kalibrem, 390 alfou na AP a potom máte dvě verze heček 470 goldy, který má 158 pene a 530 hečka, který má 68 pene. Čili uh, pokud můžete probít uh, tím základním hečkem, tak určitě vždycky preferujte normální hečko nad tím goldovým, protože má větší alfu. Uh, takhle jednoduchý. Uh, nemáte goldy, které by vám zv zvyšovaly pene, uh, to taky může být věc, která nemusí být rozhodně pro každýho. Taky se stroje, který nemají goldovou munici s uh, lepší penetrací musí hrát jinak, protože prostě jednoduše v momentě, kdy vy potkáte nějaký devítkový heviny čelně, S75, VKBčko, různé takovéhle věci, tak prostě s nimi nic neuděláte. A uh, takže je třeba taky tomu přizpůsobit playstyle. Uh, Nějaký, shrnu staty hodně rychle, uh, relativně dlouhý aim time, uh, přece jen je to dělo s velkou alfou, taková až skoro v úzovkách menší houfnice, takže ten aim time je pochopitelný. Nicméně disperze, a.k.a. přesnost, je velmi dobrá, uh, 0,3, metrů. dpm -ko je potom 2000, uh, reload uh, 11,5 vteřiny s tím setupem, který tam mám já. dpm -ko se vypočítává z AP, je třeba brát v potaz, že uh, vy opravdu hodně budete střílet ty goldový hečka nebo měli byste. Pokud zastáváte názor, nebo jste proti střílení Goldum, tenhle zastroj není pro vás. Jakýkoliv britský tanky, nebo nejenom britský tanky, ale jakýkoliv tanky, který mají heše, tak ty heše jsou o to, aby se používaly na těch tancích. Čili to DPM je ve výsledku větší, taky tam potom hraje roli to, že ty hečka, jak mají velký kalibr, tak má i, i celkem pěkný modul damage. A uh, už mám s Charlemainem uh, nějaký hry, uh, 38 v skoro 2700 dpg, což si myslím, že není úplně špatně A uh, podle mě to ilustruje sílu tady toho stroje, pokud se hraje správně. Uh, je to uh, fakt kladivo. Ale já jsem ne, uh, myšlenku jsem nedokončil. Uh, ty hatchka s tou velkou, uh, s tím velkým kalibrem mají velký modul damage, čili vy co, často zapalujete, máte Rozhodně větší šanci na munici, než byste měli při střílení APček a tak dále a tak dále. Takže ten modul limit je fajn zmínit. když víte, kam střílet, tak budete schopni zapalovat. Třeba ty palivovky celkem efektivně. Co se pohyblivosti týče, ta není úplně nejlepší. 35 do předu, 13 dozadu, nějakých 15 koní na tunu. Je to plečkint ten stroj, ale no, když se podíváme na ten armor, tak asi pochopíme, proč je Plečkin. Jo? Protože ten armor na tomhle stroji rozhodně není zanedbatelný. Ta tureta má nominálně ze předu nějakých 178, ale efektivní pancíř se jako začíná na nějakých 220 tady dole u mantletu. Ta tureta je zakulacená, čili jakýkoliv pohyb od středu té turety... Uh, už udělá velký, velký, velký rozdíl na tom, na té hodnotě efektivního pancíře vlevo nahoře. Uh, jo, Vidíte, že ta tureta není vůbec dobře průstřelná a hodně, hodně, řekl bych, většina uh, tanků na stejném nebo nižším týru bude mít velký problém a devítky převážně s goldama. Máte samozřejmě kopulku, která je relativně weak spot, no ale při použití těch 8 stupňů deprese taky. Skoro perfektně schováte, pokud budete po dopředu, dozadu, nebo se nějak vyglovat, nebo gun, gun blokovat tu turetku, Tak uh, budete schopni ji velmi, velmi dobře skrýt. A není to zas takovej weak spot, jako jsem si třeba zprvu myslel, že bude. Uh, vrchní pláty uh, na v té korbě mají potom 100 mm. Uh, nominálně uh, je to štíka, podobně jako mají třeba ruský ISK. Takže efektivně tam je mnohem větší, je tam uh, potom nějakých 210 až 230 mm. Uh, s shardl mainem protože pokud budete sidescrappovat, uh, tak budete negovat uh, tady ty, nebo takhle, um, pokud budete stát čelně proti nepříteli, uh, tak se snažte mít tady ty pláty vždycky takhle rovně, stůjte ideálně rovně, pokud jste v Haldownu uh, ty pláty vám tady zaručí taky velmi slušný autobounce. Uh, to side není taky jedna z nejspolehlivějších věcí, protože máte jenom 70 mm na boku, což není úplná sláva. Nicméně, uh, tady dole, uh, takhle to je vidět na tom life modelu, uh, pásy mají představný pancíř. To znamená, že pokud uh, budete hrát proti nějakému tanku třeba s menší pene a menším kalibrem, a budete mu ukazovat tady ty pláty na boku, můžete do něj, t, uh, do tady těch sidescrapů teoreticky vybejtit nějaký rány. Uh, myslím si, že taky celkem fajn zmínit. Jinak je to Brit, záda jsou relativně papírový, silnější hečka můžou probít, na to je třeba si dávat bacha, silnější hečka můžou probít i tu turetu zezadu zadu, i když asi neúplně spolehlivě, ale uh, takový ty hečka 120mm Pene Plus, což mají některý uh, ty osmičky, devítky na těch prémiových heších, nebo, i no, nebo i třeba jako normální hečkách, tak uh, na to je taky třeba myslet. Tak jo, a co se vybavení týče, uh, boostím tady nabíjení a potom chování děla, uh, vylepšený moduly, HP, optika, uh, taková tam je klasika, uh, 15-15-5, re, respektive 6, pardon, 36 kusů munice, vozím uh, 15-15, uh, ty APčka, Využívám opravdu třeba stejně tak často jako ty uh, goldový hečka, nebo lépe řečeno, goldový hečka využívám takřka stejně často jako uh, ty APčka. Uh, takže proto takovýhle počty a rozhodně tam mějte i nějaký ty standardní hečka kvůli ty větší alfy, protože výkřičníky pak 663, uh, což je hodně příjemný, uh, 588 pak na uh, goldovém hečku a 488 na standardním APčku, pěkně se ty výkřičníky pamatujou. Uh, dáme si jednu ukázkovou bitvu. Pokusím se vám ten stroj ukázat v co možná nejlepším světle. a Dokonce tady budu mít i desetinásobek, takže na konci bitvy uvidíme, jak skvělí jsou desetinásobky v této videoře, a kolik zkušeností jsme schopni dát za jednu jedinou bitvu. A po měsíci nehraní teďka, CCA, nebo několika týdnech minimálně aktivního nehraní, zjišťu, že se v té hře vlastně vůbec nic nezměnilo a úroveň publiku je stejná nejli horší, než kdy dřív. Takže uh, moje iluze, že se ta hra zlepší, nebo že se možná um, jako skill cap hráčů uh, zlepší byl... Byla fakt jenom iluze a... Mm, napište mi do komentářů, jestli třeba pociťujete za uh, nějakou dobu, za posledních pár měsíců nějakou změnu na tom publiku, protože já jsem si teďka právě dával rel relativně dlouhou pauzu, vy s uh, posledním videem na tom, na tom kanále, kdyby někdo náhodou nevěděl, co se stalo s aktivitou. A... Hmm. Nic mu se nezměnilo. A ono se asi už nějak nikdy nezmění. Tak a teď už přestaneme filozofovat nad uh, kvalitou této hry. A budeme se trošku soustředit na tu gamesku jako takovou, takže... Já jsem tady sám. Hmm. Máme a vkléva, což je super. Hm. Já se pokusím hrát tady nějakým způsobem tu levou stranu. s těm našim. Ten lightweight, jestli píkne, tak by mohl dostat bombu. Možná i ten cent dev. No vidíte, že ta přesnost toho dělá, když máte doměřeno, tak opravdu není špatná. Těch 032, ještě nějaký drobný k tomu. E, to jsou hodnoty rozhodně ne 120 mm děl a e, jenom to krásně potrhuje fakt, jak dobrý děla mají britský heviny. Když se vlastně nad tím zamyslíte, tak dá se říct, že neexistuje britská hevina mimo Kalibana, která by měla špatný dělo, nebo špatný gun handling. Uh, linen na Favo, tam není o čem, tam jsou ty děla naprosto famózní. A... Takže, mám vlastně moc jako britských hevin tam není, takže tadyhle hečkem dopnu toho centa. Ty jsou super na dopínání takhle one shotů, uh, když ten cent má třeba dobrý turret armor, tak prostě jako neptáte se, když máte 120mm HEčka, bohužel teda rána od toho vz s tím se nedá nic dělat. Waffle vystřelila, což je super. Já jsem nestřílel hash, nevím proč, to byla chyba samozřejmě. A tady budu střílet normální HEčko, abych maximalizoval šanci, že ho rolnu, protože Waffle samozřejmě probiju. Takže není důvod střílet Goldový HEčko, když můžu střílet normální HEčko, který má větší alfu. Tak. Tady budu střílet i APčka, Uh, nevyplatí se mi riskovat, že to hečko nějak hloupě fail-hečknu, takzvaně, takže dostanu klasicky u APček. Ty hečka se vyplatí střílet opravdu. Pokuste si na 90% jistý, že tu ránu budete schopný uh, proměnit. Protože v momentě, kdy dáte s tím hečkem 200-300 damage, někdy ani to ne, tak uh, strašně snižuje, va snižuje vaše dpmko. A pak ve výsledku nabíte 11-12 vteřin na 200 alfu když dáte filhéčko, což jako rozhodně není něco, co byste chtěli. Tak Chimera je Avk, uh, já tady musím nějak začít řešit to VZ, -to, který na mě najede a mám mě bohužel na dvě rány. Neprobuju ho až do vany, což je škoda. Tak tady mě prostě dá jedno, s tím neudělám vůbec nic a možná se mi ale povede odcouvat. Já hrozně riskuju, No, ta chimera je pořád AFK, pokud se nepletu, takže do ní si dám aspoň AP. Tak. Už nějakých 2900 damage. A ještě ideálně jeden hash do toho VZ, aby byl moc fajn. No, zkusil jsem to AP na vanu, špatně zamířená rána. Také uh, tak jako tak, mám z té bitvy nějak 2900. Takže uh, za mě to byla dobrá bitva. S a myslím si, že je celkem pěkná ukázka té jeho síly. Ačkoliv jsme neviděli úplně hodně těch héček, ale uh, je to úplně stejné, akorát prostě dáváte za víc a je víc satisfying uh, takový velký high damage rány samozřejmě dávat. Uh, možná k zárobkům ještě uh, by bylo fajn se podívat, jestli se mi teda načte feed. Uh, celý den, dneska se mi hrozně dlouho načítá feed a uh, novinky. Nevím, jestli to tak máte taky, nebo to je jako jenom můj problém. Každopádně bylo to 105 tisíc, čistýho potom 77 tisíc bezmála, a 27 tisíc expu s tím, že reklamou bych měl ještě plus 11 Což je velice příjemný, takže s tímhletím strojem rozhodně jde vydělávat, ale je třeba brát v potaz, že vy chcete střílet goldy. A pokud vy vysloveně chcete střílet goldy, které jsou samozřejmě za kredity, na rozdíl od APček, tak uh, ty výdělky půjdou dolů. Takže pokud vysloveně hledáte stroj na výdělky, tak ideálně chcete tank, s kterým nemusíte goldit. Uh, vy s tím šarlmenem nemusíte goldit, ale chcete, jo? kvůli ty alfy. Takže uh, to je jenom takhle. Dobrý. Uh, snad vám tady to video uh, pomohlo buď to s rozhodováním, jestli si koupit, nakoupit, anebo s tím, jak ho hrát, pokud ho už máte. Uh, asi mi bude nějakou dobu trvat se zase dostat uh, do toho mm, do, do flow dělání videí uh, přece jen uh, mám teďka dlouhý pauzy uh, po hodně dlouhý době a dlouho se mi neslo, že bych takhle dlouho nic nenatáčel a netvořil, takže se do toho zase musím dostat, takže uh, mi to eventuálně nějak promiňte a buďte ke mně uh, Na oplátku za to budete mít teďka pravidelnější content. tak jo, děkuji moc krát, že jste koukali, vidíme se u dalšího videa nebo streamu, zatím ahoj